Ahoj. Tak jsem si říkal, že dneska bych se rád podělil o svůj názor na téma přítomného okamžiku, protože se to hodně ve společnosti řeší, hodně lidí potom touží, protože si uvědomují, v jakých vypjatých situacích se jako nacházejí, jak zahlcenou tu mysl mají a že jim to samozřejmě nějakým způsobem ovlivňuje jejich život. A proto chodí na různé přednášky, aby se dozvěděli víc, chodí na cvičení, snaží se meditovat, aby dosáhli nějakého stavu. Ale já to vidím trošku jinak, jednodušeji a přirozeněji. Přítomný okamžik. To je teď. Teď, když mě sledujete, když mě posloucháte a věnujete mi pozornost, tak teď plně náležíte přítomnosti. To je přítomný okamžik. Ať už budete dělat cokoliv, kdekoliv, tak vždy zevnitř prožívejte se svou plnou pozorností tu danou situaci. A je jedno, jestli budete vařit oběd, tak se plně na to soustřeďte. Všímejte si toho, že to zkrátka děláte a věnujte pozornost jenom tomu. Když si budete hrát se svými dětmi, tak si hrajte naplno. Když budete chtít třeba se přihlásit na nějaký kurz a budete malovat, tak tam toho docílíte úplně nejsnáz, protože tam se člověk plně oddá tomu, co dělá. A je vlastně úplně jedno, kde člověk bude. I kdybyste byli někde v marketu a stáli ve frontě před kasou, tak pozorujte to dění kolem vás, pozorujte lidi, které máte před sebou, kteří jsou kolem vás. Všímejte si toho, jak se lidé cítí. Pozorujte. Protože prožívat můžeme jedině zevnitř. Přítomný okamžik není žádný stav mysli. Respektive, když už by se jednalo o mysl, tak aby v tu chvíli de facto nefungovala vůbec. Aby byla potichu, aby byla v klidu a abychom byli schopni díky tomu prožívat. Přítomný okamžik není jako nějaký posed v tureckém nějakém stavu nebo posedu a že se člověk oddává nějakému stavu, kterého chce docílit. Přítomný okamžik znamená, že člověk je oddán tomu životu, té chvíli a té situaci. Když budete si s někým povídat, tak se soustřeďte na to, co říká. Poslouchejte skutečně jeho. Nesnažte se mu nějakým způsobem skákat do řeči, protože tohle právě dělá naše mysl, ta těkavá, která už má nějakou myšlenku, už potřebuje něco zajímavého říct a tak vlastně přeskakuje nějaké to dění. Tak to nedělejte. Poslouchejte plně, co ten člověk hovoří a vnímejte nejenom slova, ale také, co zatím stojí. No a pak třeba následně na to reagujte, ale až potom. Nenechte právě myšlenky, aby přerostly jakoby vás. Protože myšlenky, které vlastně jako produkuje ta naše mysl, ten náš rozumek v té hlavě, to nejsme my. My to máme možnost používat. Ale život jako takový, ten, který je kolem nás, tak ten může prožívat právě zase ten život, který je v nás. A pro mě osobně je mnohem cennější, když vidím venku, jak si děti hrajou se sněhem a stavějí sněhuláky a plně si užívají to, co dělají. Nebo když člověk třeba se prochází kolem řeky a vidí, jak ta voda teče, jakou má energii, jakou má sílu. Nebo když se člověk podívá jako na oblaka a vidí, jak mraky plují. Nebo když ptáci létají a člověk pozoruje to, co oni dělají, tak v ten okamžik člověk prožívá tu přítomnost. Nebo když člověk vidí v létě, jak nějaká žena přivoní ke květině a člověk si toho všimne, zahlédne to, to je právě to prožívání.
přítomnosti. To je ten přítomný okamžik. Takže to není něco, čeho má člověk dosáhnout nějakým umělým způsobem, kdy se zavře někde v místnosti a snaží se v vozovkách sklidnit, což samozřejmě jako také pomáhá. Je důležité umět se usebrat a díky vědomému dýchání docílit nějakého sklidnění. To určitě je v pořádku, je to na místě, ale neměl by to být primární nástroj pro to, který by nám měl bránit v tom, abychom obyčejným způsobem prožívali život. Takže za mě jako nějak si to nestěžujme, ale naopak běžme volně do toho života a jenom otevřenými smysly pojímejme všechno to, co k nám přichází. A to je všechno. Nic víc nad tím člověk nemusí jako přemýšlet. Přítomný okamžik je opravdu to, co člověk v tu chvíli dělá. A dělat to, jak nejlépe dovede. Plně se na to soustředit. Nic víc. Tak toť můj názor a zkuste nad tím přemýšlet, jestli to s váma souzní a nebo ne. A uvidíte. Tak ahoj.